Hezký večer, vítám vás u sportovních novin. Petra Kvitová po finále na Australian Open dorazila do Prahy a na tiskové konferenci se předvedla i se stříbrnou trofejí. V Česku se ale moc dlouho nezdrží, čeká jí cesta do Ruska a kvůli nabitému programu vynechá první kolo Fed Cupu. Český fotbal se zřejmě dočká přestupové senzace. Nikolé Stanču opustil soustředění Sparty ve Španělsku a zamířil do Saúdské Arábie, kde jedná o novém angažmá. Sparta by mohla dostat až 250 milionů korun. Smutný incident zastínil senzační výsledek v anglickém FA Cupu. Druholigový Millwall vyřadil Everton, ale všichni mluví spíš o řádění fanoušků v Londýnsku. Londýnské ulice v okolí stadionu se proměnily v bitevní pole a jeden z fanoušků skončil s ošklivě pořezaným obličejem. Bodové maximum Tomáše Satoranského v této sezóně je znovu o kousek dál. V zápase proti San Antoniu dal jediný Čech v lize 21 bodů. Na výhru to ale nestačilo a jeho Washington prohrál 119-132. Sílu suverénního lídra francouzské ligy Paris Saint-Germain pocítil i český brankář z Rennes Tomáš Koubek. Ze sítě lovil hned 4 góly a jeho tým prohrál na půdě pařížského giganta 1-4. Tiger Woods má za sebou první turnaj letošní sezóny a diváky mile překvapil. Nejen solidní hrou a umístěním v první dvacítce, ale také tím, že si do finálového kola poprvé oblékl jiné triko než červené. V nizozemské lize byl k vidění kuriózní gól. Útočník Alkmaaru Idrisi využil nepozornosti gólmana soupeře a přímo z rohu zakroutil míč do branky. Dáváme palec nahoru. No a to už je ze sportu pro dnešek vše. Krásný zbytek večera a zítra opět na viděnou.